Pátá železniční nehoda na Plzeňsku během 14 dnů. Vlak srazil ženu. Na fakultní nemocnici v Plzni vyroste objekt podle návrhu architektky Jiřičné. Exposlanec Škárka přestřelil. Výroky o předčasně narozených dětech bude prověřovat policie. Přeji vám krásný den, vážení diváci. Sichravé podzimní večery přímo vybízejí k tomu udělat si kakao a pustit si v pohodlí domova zprávy. Vy jste si k tomu vybrali televizi ZAK, což je skvělá volba. Tak pojďme na to. Minulý čtvrtek jsem vám tu říkal o zvýšeném počtu železničních nehod, při kterých umírali lidé. V té době se staly 4. A dnes, v úterý, musím bohužel oznámit 5. Tentokrát vlak srazil a zabil ženu, která se brzy ráno pohybovala na kolejích. Během 2 týdnů už je to 5. železniční nehoda na Plzeňsku, při které zemřel člověk. U předcházejících byly obětí muži ve věku od 50 do 60 let. Tentokrát se jedná o ženu ve stejné věkové skupině. Plzeňští kriminalisté prověřují okolnosti střetu 56-leté ženy s nákladním vlakem. Žena utrpěla zranění neslučitelná se životem, kterým na místě podlehla. Neštěstí se odehrálo asi kilometr od železniční zastávky v Křimicích, zhruba v 4:30. Ráno. Co vedlo ženu k tomu, aby se tak brzy ráno a ve tmě pohybovala v kolejišti, policisté teprve zjišťují. Ve hře může být i sebevražda, tak jako v předcházejících případech. Podle našich informací žena bydlela na ubytovně a nejednalo se o problémového člověka. Mohla se ale dostat do těžké životní situace. Cizí zavinění bylo na místě předběžně vyloučeno a ve věci byla nařízena soudní pitva. I policisté přiznávají, že úmrtí na železnici je poslední dobou opravdu hodně. Může zatím být i současná situace. Přerušené sociální kontakty, ztráta zaměstnání a pocit zbytečnosti. Potvrzuje to i námi oslovený psychoterapeut. Asi většinu lidí hodně trápí, že se cítí omezení a ty lidi, kteří už v sobě měli i takový ten vztah, že k ničemu nejsou a trápili si tím, tak tím to je ještě takový hřebíček do té rakve. Předcházející nehody se staly v Plzni na Slovanech, ve Staňkově a 2 potom v Dobřanech. No já si myslím, že trošku asi v tom bude hrát velkou roli psychický stav nebo současný stav, který panuje jako v době koronaviru 19. Je to trošku asi, nevím, je to trošku nějak špatně všechno celkově. Mám strach, že se zase něco stane, takže jezdím každou chvíli se strachem, aby někdo neskočil. Miroslav Sedláček, televize ZAK. A nyní jedna zpráva, kterou se Plzeň bude moci chlubit po celém světě. Na 8-patrové budově fakultní nemocnice na Lochotíně totiž vyroste nový dvoupodlažní objekt ze skla a kovu. Takzvaný obláček snů nad Plzní navrhla světoznámá architektka Eva Jiřičná. Plzeň se tak zařadí mezi města, jako je Londýn či New York, kde jsou stavby architektky také k vidění. Paní Jiřičnou oslovil někdejší primář hemato-onkologického oddělení Vladimír Koza. Stavba by mohla začít do 2 let. Velký požár zachvátil v obci Blata nedaleko Nýrska hospodářskou budovu a část krovu rodinného domu. V hořící stodole byla kromě osobních vozidel i zemědělská technika a předběžné škody se tak odhadují na 5 milionů korun. K likvidaci požáru hasiči museli použít 8 vodních proudů i výškovou techniku. Rekonstrukce průtahu Horšovským Týnem skončila. Uleví se tak řidičům, kteří jedou po hlavním tahu z Plzně na Folmavu. Během oprav byla provedena celková rekonstrukce vozovky, včetně sanace podloží. Náklady se vyšplhaly na necelých 25 milionů korun. Předčasně narozené děti jsou zrůdy, kterých bychom se stejně jako mentálů nebo bezďáků měli zbavit. Poněkud silná káva, co říkáte? Přesně tyto názory ale na své sociální síti prezentoval bývalý poslanec Věcí veřejných za Plzeňský kraj Jaroslav Škárka. Výroky už se zabývá policie. Velkou vlnu nepokojů vyvolal příspěvek na sociální síti bývalého poslance Jaroslava Škárky, ve kterém označil nedonošené děti jako nevyvinuté zrůdy, co budou pro společnost pouze přítěží. Reagoval tak na televizní reklamu na fond Nedoklubko, který předčasně narozené děti podporuje. Samozřejmě se vyhrazujeme proti tady tomu nařčení a už zvažujeme nějaké právní kroky, které by vedly k tomu, aby nějakým způsobem jsme se postavili za všechny rodiče těchto dětí, kteří bojují na jednotkách intenzivní péče o svůj život a velmi často prostě bojují o každý nádech.
a o každý přibraný gram a velmi nás to teda pobouřilo. Případem se nyní zabývá také policie Plzeňského kraje. V souvislosti s případem podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod kolegové prověřují veškeré okolnosti a případem se zabývají. Na výrok bývalého poslance začalo i hned negativně reagovat spoustu lidí, a to i těch, kteří třeba sami nedonošené miminko mají. Naopak velkou vlnu solidarity zaznamenala nadace Nedoklubko. My jsme v Nedoklubku velmi vděční za podporu, která nám ze všech stran přichází, ať už je to právě od rodičů, od maminek a od tatínku, ne všech nedonošených dětí, tak samozřejmě ta pomoc a podpora a slova útěchy a povzbuzení přicházejí i úplně zvenku od lidí, kteří vlastně nejsou nějakým způsobem zainteresovaní ani tím tématem a problematikou předčasného porodu nějak zasažení. A nabízí nám pomoc a chtějí nás nějakým způsobem v téhle věci podpořit. A co na Škárkův názor říká odborník? To mě právě šokovalo, to vyjádření, protože ta pravda je úplně naopak, ta je opačně, jo? Ta je úplně někde jinde. Naprostá většina těch dětí se vyvíjí dobře, jsou v pořádku a přinášejí svým rodičům velkou radost. Takže já musím říct, že to vůbec nechápu, kde pan exposlanec vzal prostě podklady pro takto brutální vyjádření svého názoru zaměřeného vůči nedonošeným dětem. Příspěvek dnes v odpoledních hodinách exposlanec ze sociální sítě smazal. Nyní prý chystá své vyjádření. Já připravuji tiskové prohlášení, bude, myslím si, že tak během půl hodinky na mých stránkách na Facebooku. Myslím, že dál už nemám potřebu to komentovat. Z Plzně Klára Tipanová, Televize ZAK. Co se týká plzeňské politiky, zatím pořád platí, že víme jen to, že nic nevíme. Uplynul už měsíc od krajských voleb, ale stále není jasné, jak bude koalice v našem kraji vypadat. Zasedání nově zvoleného zastupitelstva se uskuteční 12. listopadu. Mimochodem, na moje narozeniny. Tak třeba jako dárek dostanu jméno nového hejtmana, náměstků či členů rady. V Plzni opět začala fungovat linka pomoci, která se osvědčila na jaře při první koronavirové vlně. Mohou na ní volat lidé a především seniori, kteří potřebují nakoupit, vyvenčit psa nebo třeba vyzvednout léky. S těmito neodkladnými záležitostmi jim budou pomáhat dobrovolníci z centra Totem za podpory města Plzně. Srážka osobního vozidla s nákladním automobilem mezi obcemi Přeštice a Lužany si vyžádala jeden lidský život. Řidič osobního automobilu z neznámých důvodů přejel do protisměru a srazil se s projíždějícím nákladním vozem. Utrpěl tak zranění, která byla neslučitelná se životem. Silnice byla po tragédii uzavřena několik hodin. Fakultní nemocnice v Plzni se letos opět zapojila do projektu Movember, který má za cíl upozorňovat na potřebu prevence v oblasti mužského zdraví. Muži si v listopadu nechávají narůst knír. V rámci prevence nemocnice nabízí náběr krevního testu rakoviny prostaty. Lékaři upozorňují, že každý třetí nádor u mužů je rakovinou prostaty a diagnostika a následná léčba jim doslova zachraňuje životy.